Dobrý den. Máme si sednout kam chceme. Ahoj, ahoj. Dobrý večer, krásny večer, deň, všetko, život. My sa potrebujeme najprv zhodiť, pretože máme strašne veľa vecí so sieťovkou, sme prišli do Ostravy. Aha. No. Takže takhle my to máme profesionálne. Áno. My sme profesionálny podcast a sa tým živíme, keby ste nevedeli, kto sme my. A tak toto vyzerá. Každopádně rovnou na začátek, vidím, že je vás tady hodně, to nás hodně těší, tak bych chtěla říct, že jsme pro vás, pro některý z vás, přitáhli kondomy, který dostanete zadarmo a jsou s naším logem. Takže... Aj ochutené, aj neochutené. A to, na čo sú ochutené kondomy, si vysvetlíme za chvíľu. Inak, keby niekto si chcel ešte sadnúť, ja vidím vpredu 2, 4, 6, 8 minimálne voľných miest, tak kľudne poďte zozadu dopredu. My tu budeme rozprávať 45 minút a bude sa vám zle stať a ja nechcem, aby ste odišli. Chcem vás tu všetkých. Perfektné. To jsme sem pěkně nalítli. Yes. Takže o čem se budeme bavit, Terezia? Dneska sa budeme baviť, vy to vôbec neviete, o čom sa budeme baviť, že? Vôbec to nebolo všade na plagátoch. Dneska sa budeme baviť o bezpečnom sexe na festivaloch. Mm-hmm. Yes, bezpečný sex, wow, ano. A chtěli jsme se na začátek zeptat, jestli někteří nebo některý z vás už někdy měli sex na nějakém festivalu. Jestli jo, tak zvedněte ruku. Jo, pár jakoby ruk tam je. A byl to festival Beats for Love? Jo, 2, OK. A bylo to dnes? Včera. Dobre, taky dobre. Ja som tiež mala sex na festivale. Měla? V živote, áno, sa mi to podarilo. Tak povídej, jaký byl? No, takto. Sex na festivaloch za mňa je proste strašne špinavá vec. Že jo? Zuzana, ona, jak už sme prišli, tak už tu komentovala. Podľa mňa ľudia proste na festivale sú všetci špinaví. My sme tiež, takže akoby je to v pohode. Ale ja som ten sex mala čistý. Pretože to bol festival filmový. Takže som mala normálne sex v sprche proste na ubytovaní, kde bolo ďalších 300 ľudí, ktorí spali na žinenkách. A ja som mala ten sex v sprche. Takže to bolo zase príjemné, že to bolo čisté. To, či ma tam niekto neuvidel, to už... nikomu negarantujem. A já jsem právě teda, musím říct, že neměla sex na festivalu, ale měla jsem kdysi dávno takovou svoji jedinou trochu trojku. A trochu trojku. Jsem zvedavá, čo to bude. Trochu trojka. A já možná mám tu představu té extrémní špinavosti festivalu, kvůli tomu, na jakém festivale to bylo. Protože nevím, jestli znáte festival Otvírák, ale bylo to na festivalu Otvírák a to si myslím, že právě jako když to srovnám... To je metalový, nebo? To není metalový, to je spíš tak nějak jako, že všeho chuť. Aha, okay. Ale jako když to srovnám tady s tím krásným areálem, tak tam to vůbec není krásný areál, jenom to bylo blízko, kde jsem bydlela tehdy, takže jsem tam jela a bylo to zadarmo, takže co si budem, to bylo pro mě atraktivní. No ale pak to bylo hodně špinavý a já jsem se rozhodla z nějakého popudu, nevím jakýho, že se tam budu líbat s 2 muži naraz. Wow. Ale bylo to u stánku s pivem, že to nebylo nikde v ústraní, takže to bylo tak jako pro všechny takový vystoupení první, ještě předskokanství vyhonit ďábla. Krásne. A koľko si mala rokov? 15. 15. V pohode. Jakože máme podcast o sexu, svedčilo by to o niečom. A ja som žiadnu trojku teda nemala na festivale. Mimo festivalu trochu, niečo tu spadlo. Ale každopádne, ako mať mala si bezpečne akoby to boskávanie? Hele, to líbání bylo poměrně bezpečný. Já jsem věděla, kdo ty muži byli. Byli to moji známí, nebyli to nějaký náhodní lidi, co šli kolem. A tím, že jsme nešli nikam dál, tak jsme si ani jako nemuseli mít ruce nic, protože vlastně jsme si jenom vyměňovali sliny, ale nedocházelo k žádným dalším jako dotekům, který by mohli třeba narušit moji sliznici nebo něco takového. Yes. Mňa napadla súťažná otázka pre vás. Dajú sa sexuálne prenosné infekcie prenášať ústami?
Dajú. Ja som nevymyslela, jak budeme odpovedať a súťažiť, ale áno, dajú. Odpovedali ste všetci správne, ktorí povedali áno. Takže jenom ja som odpovedala špatne. Jenom ty si bola taková, že je to bezpečné. No, akože nič nie je bezpečné. Čo si budeme vlastne? Všetko, kde si strkáte sliny niekam a na sliznice, tak to bezpečne není. Môžete napríklad chytiť chlamídie. Jej, a chlamydie sú aj pľúcne, keby ste chceli vedieť. Ja som vedela, že budeme baviť tento crowd, keď proste začneme so sexuálne prenosnými chorobami. Že to bude všetko, jak trošku vám zamrzol úsmev na tvári. To je v pohode, určite, keď ste sa s niekým boskávali, tak nebudete mať tie chlamydie hneď. To je ako až za týždeň. Projeví se to až za nějakou dobu. Jo. Máte před sebou ještě pár šťastných dnů, ale chtěla jsem říct, že některý z vás jsou pravděpodobně přenašeči nebo přenašečky, ať už chlamydí, kapavky nebo jiných sexuálně přenosných infekcí. A vy nikdy nemusíte zjistit, že vy jste tím přenašečem, přenašečkou. Proto jako pro nás je důležitý vám říct, že kdybyste tu náhodou měli s někým nějakou líbací 3, nebo 4, nebo 2, nebo dokonce i nějakou sexuální. Nejen líbací, ano. Líbací, je vám třeba víc než 15 let, tak je dobrý si aspoň vyměnit s tím člověkem kontakt. Nemusíte si potom psát a randit, ale kdyby náhodou se u vás něco projevilo, tak je důležitý, aby se léčil i ten druhý člověk, i když třeba nemá vůbec žádný příznaky a nic se mu neděje, tak je pravděpodobný, že je přenašeč nebo přenašečka a my nechceme, aby se to přenášelo dál, protože kapavka i chlamydie se třeba, který jsou dost častý, mnohem častější než HIV, tak se projevují dost nepříjemnýma věcma, jako třeba, že vám vytéká zelená tekutina z penisu, což asi třeba... Nebo z vulvy, z vaginy. Jo, a nebo může se to projevovat jako chřipka, která ale neodchází, ale její příznaky se zhoršují, bolesti břicha a Daj ešte věci. Niečo, čo ešte máš. Jako... Už nevím. Ale môžete dostať aj herpes. To tak ma napadlo. A aj ústami. No. Ty říkáš herpes, tak jsem si... Já říkám herpes, ano. Ty jsi měla někdy už nějakou sexuálně přenosnou infekci? Já jsem se chcela například opýtať publika. Mali ste už niekto nejakú sexuálne prenosnú infekciu? Je to v pohode, ak ste mali? Just saying. Pretože ja som mala taky. Môžeme tam byť spolu. A sexuálne prenosné infekcie sa nevyhýbajú nikomu. To asi poznáte z každého pamfletu nejakej rozkoše bez rizika alebo každej osvetovej kampane, že všetci to môžeme dostať. Je to pravda. Je to proste otrepané, ale je to pravda. Vôbec sexuálne prenosné infekcie nie sú naviazané na to, kde žijete, koľko máte peňazí, aké máte dosiahnuté vysokoškolské štúdium a dokonca ani na to, či ste spali s 50 alebo 2 ľuďmi. Pretože vám stačí fakt akoby jeden styk šťastný a máte to. Není to takové hezké ako lotéria, že vám stačí jedno číslo, aby ste dosiahli na tie milióny, ale dosiahnete proste napríklad na genitálne bradavice. To říkáš, jo. Mhm. Napríklad na genitálne bradavice. A tie, som sa dozvedela, nešťastnou akoby cestou, môžete dostať aj keď používate kondóm. Aj keď vlastne sa chránite, aj keď spíte iba s jedným človekom momentálne. Možno on nespí iba s vami. Napríklad. A takisto genitálne bradavice sa proste prenášajú kontaktom koža na kožu. Asi je to taková chuťovka, skvelá, že tie bradavice s vami sú navždy. Oni proste neodchádzajú. Oni proste ich už máte v tele. To je niečo také ako proste, keď máte herpes. Herpes máte buď v aktívnom štádiu, alebo proste v nejakom pasívnom, že ho nevidíte. Môže sa stať, že máte nejaké stresové, alebo máte ďalšie víry v tele, je váš organizmus oslabený, tak proste sa vám urobí herpes, či už na genitále, alebo na puse. Rovnako s tými bradavicami. Tie bradavice proste môžete si mazať, odpadnú tie, ktoré sa vám tam teda vyrojili, alebo v horších prípadoch musíte si ich dať odstrániť laserom, alebo operatívne, to je ale už úplne proste posledné štádium. A možno keď máte akoby to začiatočné s tou mastičkou, tak si to mažete pár týždňov, nemáte ideálne sex do toho, aby ste to proste neprenášali, pretože ste v tom aktívnom štádiu a následne potom s tým žijete celý život. Jaký to je s tým žít? Perfektné. Nemám s tým žiadne problémy, pretože našťastie sa to akoby nejak neprejavuje momentálne. Dúfam, že proste sa to ani neprejaví. A zároveň, ale je to taková vec, o ktorej by ste asi mali, keď ste nejakú STI mali, nikto sa tu z vás nepriznal, ale v pohode. Štatisticky to nie je možné.
ale v pohode. Je tady víc z vás, kteří jsou minimálně přenašeči genitálních bradavic a genitálního herpesu. Tak vystrašíme proste tých ľudí, oni odídu proste z toho festivalu. To neviem, či akoby Beats for Love chceli túto prednášku kvôli tomu. Každopádne je to úplne v pohodičke, pretože nie je to aktívne, ale je to vec, ktorú by ste asi mali odhaliť svojmu partnerovi, partnerke predtým, ako máte sex. A viem, že na festivale je to proste, ale akoby kedy? Proste sa stretneš s niekým vo fronte na pivo, je ti sympatický, pozeráš na ňo, smeješ sa. Toho, by the way, mám bradavice. A herpes, ale neaktívne. Neboj sa, to je v pohode. A on proste len ako, girl, a proste urobí takový ghosting a už ho nevidíte. A zrazu máte proste niekoho akoby jazyk v puse, tiež neviete jak, zrazu potom máte niekoho prsty vo vagíne, tiež neviete jak možno. To sa ti stáva? Ne, ale tak si predstavujem ja sex na festivale. Ne? Nevím, ale já doufám, že máte přístup k pitné vodě a můžete si ty ruce předtím umýt a vydezinfikovat. Protože já jsem třeba tohle dřív moc neřešila. Yes, pretože nikto to neriešil. Nikto to podľa mňa ani nerieši doteraz, nie? No, já doufám, že po covidu, když jsme zjistili nějaký nový věci, co vlastně znamená virus, tak jsme si řekli, no možná bychom si mohli ty ruce mít častěji a když jdeme strkat někomu dovnitř těla, na sliznicu, áno. Tak se to hodí, jako si je trochu umýt, vydrhnout. A... Vykefovať. Kľudne by som proste sa nebála tej kefky proste. Za tými nechtami máte tú špinu. Jakoby máte ju tam. Niekto ukazoval akože zubnou kevkou. Áno, pretože na festivale nenosíte bežne kevku akoby umývadlovú. Tak kľudne tým kartáčom. Či už na to povie váš zubár, zubárka, to už nevím. Radšej by som bola šťastnejšia za tie vykartačované nechty, ako napríklad za trichomoniázu. Napríklad. Alebo kvasinky, že jo. Mně přijde hodně zajímavý, že se v českém prostředí furt mluví o viru HIV. Že je to takový, že když jdeme na školy a bavíme se s dětskama o bezpečnosti nejenom teda na festivalech sexuální, ale i obecně, tak vždycky nám řeknou, jo, my známe tu jednu nemoc a to je HIV, ze kterého se může stát AIDS. A my jsme takový jako, jo, super, ale momentálně ten výskyt těch sexuálně přenosných infekcí je spíš jako se dotýká hlavně jiných nemocí, než to viru HIV. Ať už je to kapavka, chlamídy, jak už jsme říkali, tak třeba i syfilis teď extrémně narůstá a nikdo se o tom moc nemluví a je těžký se vlastně nechat v Česku otestovat, protože musíte jít na speciální místo, někde prostě není to ani ve všech regionech a tam musíte poprosit o ten test, co známe od našich kamarádů, kámošek, tak často bohužel se dostávají do nějakých nepříjemných situací, kdy ta sestřička v plný čekárně se ptá, no a co se vám teda děje? A vy tam musíte říct, no mám bradavici na vulvě a je to takový trošku jako... A všetci to počujú a potom sa stávajú presne takové veci, čo mne sa stalo v tej chvíli, že keď som mala okrem tých genitálnych bradavíc, tak bol to celkom jackpot, ten chlapec. A pretože som od neho dostala ešte nejakú akoby ďalšiu nemoc, ktorú neviem proste, čo to bola za proste nejaké pH, som mala vo vagíne vychylené pH. Z normy. Áno, bolo to spôsobené nejakou kyselinou močovou, tuším proste niečo také, ureo, niečo. Každopádne brala som na to antibiotika do vagíny, ale aj do úst, takže proste úplne kombo. A do toho, ale proste nezabúdajte na to presne, že keď toto sa vám stane, okrem genitálnych bradavíc, potom sa vám môžu stať tieto veci, takže sa musí prelečiť aj ten partner. No, a ja som bola tam u tej pani doktorky, teda u tej sestričky zatiaľ a ona sa ma teda pýta, dobre, predpíšeme tabletky aj pre partnera, máte s tým v kontakte, musí sa preliečiť a tak. Jedno šťastie, že ja som s ním bola v kontakte. Druhé nešťastie, že som aktívne spala ešte s jedným človekom v tej chvíli. A akoby povedzte tej pani sestričke, no nemohli by ste im predpísať akoby ešte jedny tie antibiotika? Pretože proste momentálne spím s 2 mužmi a neviem, ktorý proste má čo. Takže je to takové proste divné. No myslíte si, že som jej to povedala? Nepovedala. Je to tak. Preliečila som iba jedného, pretože som sa proste stydela a vravím si, do budúcna budem spať iba s jedným mužom, aby som sa už nemusela stydět u sestričky. Ještě na východném Slovensku, že jo? To bylo ještě přísnější. Pod Tatrami.
pod Tatrami. Ale nie, každopádne chcem vás vyzvať k tomu, ak sa vám to stane, aby ste mali viac odvahy ako ja a preliečili všetkých tých ľudí. No. Pretože potom akoby nejde o to, že oni boli bezpríznakoví, ale ide o to, že stále vám to môžu zanášať do tej vagíny a vlastne sa budete točiť v nejakých krúhoch. A proste, keď beriete tie antibiotika 7 dní, 10 a potom ste úplně v pohodě, takže... Já když to slyším, čím díl máme podcast a měli jsme epizodu s venerologem, což je doktor, který se zaměřuje na sexuálně přenosné infekce a potom se bavíme třeba o HPV virech, že jo, který prostě způsobují u lidí s vagínou rakovinu děložního čípku a podobně, tak já si říkám, ty vole, stojí ten sex za to? Ne. Není lepší prostě abstinovat sexuálně, protože to furt jenom člověk něco řeší. Já jsem 11 let ve vztahu. Během toho našeho vztahu jsem měla sex ještě s jedním člověkem a neodhaluju vám teď něco, co jako ten můj partner neví, uvidí to tady na YouTube prostě. What? A dneska jsem se byla tady ve stánku Rozkoše bez rizika testovat na HIV, že jo, jak už jsem říkala, to je taková... Já jsem taky byla. A já jsem byla úplně ve stresu. Já jsem tam šla, no tak já už to vidím, já budu mít pozitivní výsledek prostě. 11 rokov vo vzťahu. A ty ale právě ten druhý člověk, se kterým jsem měla ten sex během toho vztahu, tak byl z Portugalska. A já jsem jednou chytla prostě úplně, byla jsem... Co to znamená Portugalsko? Měla jsem po druhý chřipku za sebou a byla jsem, tak třeba se mi rozvíjí AIDS. Takže jsem začala googlit a zjistila jsem, že výskyt HIV v Portugalsku je výrazně vyšší než v Česku. A byla jsem taková, možná jsem na něco přišla, ale vlastně jsem se nešla otestovat, protože jsem si řekla, že přeháním. A dneska jsem zjistila, že teda jsem negativní. Perfektné. Ja cením, jak z nás lezú samé dobré rady. Nehovoriť sestričke proste o ďalšom partnerovi. Máte 2-krát chrypku za sebou, neísť sa otestovať na HIV. Ale tak reálně já jsem neměla žádný rizikový sex, jo, takže tam to spíš byla nějaká moje jako, nevím. Yes. No možno by sme si povedať, čo znamená teda ten rizikový sex. Možno sa vám to bude niekedy hodiť v budúcnosti, pretože práve keď pôjdete ku pani gynekologičke, ja som si dala veľa robiť testy u nej a povedala som jej teda, že som mala rizikový sex a pre nich, keď im poviete, že ste mali rizikový sex, tak vám urobia... Mali by vám urobiť, ak sú proste dobrí, je dobré, tak... V Česku se to moc neděje, jo? Vy to máte lepší. U nás se to skoro neděje u gynekologů, bohužel. Tak by vám mali urobiť testy na proste sexuálne prenosné infekcie rôzne. Keď im poviete, že ste mali rizikový styk. A rizikový styk znamená styk bez kondómu. Nie, že proste styk s niekým, koho nepoznáte. To už je najrizikovejší možno, ale sex bez kondómu aj s niekým, koho poznáte a nie ste s ním v partnerstve dlhšie, neviem, ako proste 6 mesiacov, pretože väčšina sexuálne prenosných infekcií sa objavuje po 3 mesiacoch. Takže aj keď sa dáte teraz otestovať, mali ste včera sex alebo predvčerom sex, tak vám to proste tie testy neodhalia. Takže je fajn akoby si počkať nejakú dobu, kým pôjdete na tie testy, aby ste zistili, či vlastne niečo máte. No a ja som teda použila ten rizikový sex, že som mala a zafungovalo to. Takže ak mávate sex bez kondomu, tak máte rizikový sex. Just saying, neviem, akoby, či vám to niečo pomôže, pretože vlastne sme stáli v rade na tie testy HIV a týpek za nami, ktorý akoby bol nepríjemne blízko teda. Začal proste sa rozkrikovať o tom, Zuzana mala kondómy v taške a on si ich samozrejme všimol, tak sa začal rozkrikovať o tom, že ja nešukám s kondomom, nikdy. To má, neviem, čo tam používal za slova, proste škrtí ma to. A do toho si odplýval. Proste ja si vravím, kámo, ty na mňa proste ma opluješ a idem za 3 mesiace na testy. Pretože neviem, čo do mňa akoby vloží, keď typeček proste nešuká s kondomom a vyzeral teda, že je hodne sexuálne aktívny a si vravím, že tebe by som proste asi nechcela pri tebe ani stáť a dýchať tvojim smerom a nie, že ešte mať s takým človekom sex, že to je vlastne akoby strašne nebezpečné, keď vám začne akoby toto niekto rozprávať, jak nešuka s kondomom a sa proste tým chváli. Ale zároveň mi přijde zajímavý, že říkal, že by ho to škrtilo a to nevěděl, že já mám ve svojí tašce, síťovce, super size kondomy. King size. Takže jakoby ty neškrtí jen tak někoho, on to neví, asi si myslel, že mám jenom běžnou velikost, ale to nás nezná. My jsme samozřejmě vybavený, takže pro vás tady máme i king size kondomy, které by měly právě pomoct lidem, kteří mají větší penis, k tomu, aby mohli používat taky kondom. Yes. A to si myslím taky, že je prostě takové už by mala byť
není, pretože nemáme dobrú sexuálnu výchovu v škole, nikto sa o tom veľmi nerozpráva, prežitá vec, že vlastne kondómy môžeme si vybrať akejkoľvek veľkosti. Že vďaka Bohu proste máme drogerky, online shopy, potraviny, kde sa predávajú kondómy malé, stredné, veľké a keď sa nezmestíte do tejto veľkostnej proste škály, tak môžete ísť ešte na špecializované shopy, kde určite budú mať veľkosť vášho kondómu. A poznám ľudí, ktorí fakt si nakúpia rôzne kondómy a otestujú, ktorý im je dobrý, pretože proste sa správajú zodpovedne pri tom svojom sexuálnom živote. My jsme dokonce dělali epizodu, kde jsme ochutnávali různý příchutě kondomů. Můžete si poslechnout. Máme tam hodnocení toho, který nám chutnali nejvíc. Já si pamatuju, že nám chutnali, že nějaká značka, kterou teď nevím, jaká byla, ale tak dělá kondomy s příchutí třeba caipirinha, jako ty koktejly, nebo mojito. Jest, na léto ideálne. Na festivaly perfektní. Prostě jedině s caipirinha kondomem. A je to o něco, nebo výrazně bezpečnější než bez něj a ještě to máte s takovým jako festivalovým feelingem prostě. Jo, mňa napadlo, že niekto, jak ten vtip proste s tvarohom zárávkom. Jak proste tvoj obľúbený. Ty ho jako chceš říkat. Nechci ho říkať, ale ma napadlo, ten vtip je hrozný. Ten vtip je hrozný. Ale ma napadlo, že vlastne, keď niekomu dáte ochutnať tvaroh zárávkem, tak vlastne môžete dať niekomu ochutnať aj akoby koktejlový penis, že si namočíte do Aperolu. Tak tohle je ta bezpečnost, kterou my tady budeme. Jasný, to zní super, určitě to zkuste. Hned po vystoupení si kupte vzadu Aperol a namočte se do něj. Nedoporučuju, protože nebude to bezpečné pre vás ani pre partnerku. Ale už jenom tím, co si začala, když někomu dáváte ochutnat tvaroh zarávkem, jakože s kým ty si spala. No ne s tvarohom zarávkem, ja som bola akoby v lore toho vtipu. Jakože ja som si predstavovala toho človeka tam v tom vtipe a keď už ste tam, tak jakože... Jo. Mimochodem, jako tvaroh zarávkem, to nechcem šejmovat, to je prostě... Tvaroh nebo níva, to někdo volá, kebyste nevěděli. Díky. Asi všichni chápeme, co myslí smegma prostě. Ale to se tam vytváří, my jsme teď zjistili, jsme poučený z knihy Respekt, všech, co potřebujete vědět o sexu. Něco takhle to jmenuje. Kluci, co potřebuje vědět o sexu. Ale myslím si, že my všichni, že vlastně na penisu se vytváří, že jo, nějaký jako mas, který tam musí být, aby to bylo jako jednodušší pro tu předkošku se přetáhnout přes žalud a podobně. Prostě mas se nám vytváří po celém těle a musí se vytvářet. A potom, když se ho vytváří díl, třeba na festivalu, kdy prostě nemáme tolik možností se osprchovat, tak se prostě vytvoří trochu nějaký tam ten tvaroh, sejra, jak to říkáte, to je jedno. Já mám ráda to níva. Ja viem, že ty máš rada nívu, to ja vím, no. To je môj oblíbený sér. So zelenou plesňou. Tak to dúfam, že už tam nemáte. Jakoby, ale tým sme chceli povedať, že proste smegma je úplne v pohode. A prostě se dá smejt, jo? Žádnej, jako občas se tam udělá každému. O nic nejde. Ale dost často se setkáváme s tím, že lidi si myslí, že výtok z vagíny je taky takhle jakoby nějaká špína, kterou musíme smít. Tak to bychom chtěli jenom říct, že o tu se, prosím, tu nesmívejte, to je jako důležitý, aby... Žiadne vypláchy vaginálne, prosím. Ani na festivale, ani nikde jinde. Prostě výtok je ok. Výtok je ok, ale není ok v tej chvíli, ak od vášho výtoku začne byť podozrivý, odlišný. Výtok sa mení počas vášho menštruačného cyklu a to znamená, že môže byť viac akoby biely, viac proste slízky, viac priesvitný, viac vodový, ale ak začne... No je to tak. Je to tak, je ale to tak. Neví se mi, jak jedeš. Slizký, vodový. Samozrejme, ja lektorujem sexuálnu výchovu, takže akoby to sa to prejavuje tu. Takže som veľmi zodpovedná v tomto. A ak sa to odlíši od vášho normálu, čo zažívate cez ten mesiac, tak je možné práve, že to môže byť príznak nejakej sexuálne prenosnej infekcie, ak to bude napríklad zapáchať, alebo to bude trošku viac práve tvarohovité, ale hrudkovitý tvaroh. Nie proste, no, ale vlastne aj ten roztierateľný možno. Já mám z toho normálně hlad. My jsme se nestihli moc najíst a měli jsme jenom vegetariánský sejra a teďka vlastně úplně, jak mluvíme o tom roztíracím tvarohu, tak... Já teda ne, no. Já ti nevím. Já teda hlad nemám z tohto úplně. Mám chuť sa ísť otestovať znovu niekam skôr.
No ale výtok je vlastně hrozně velký téma, jsem ráda, že jsme ho otevřeli. Ja taky úplně nečakane, ale to je vlastně akoby taky bezpečnosť a hygiena na festivale vlastně. No. Že já si pamatuju, že kdykoliv jsem byla někde právě na nějaký veřejný společenský akci, kde člověk třeba si mění kalhotky, tak jsem se styděla za to, že tam ten výtok mám a že když třeba... Alebo pri sexe. Možno ste si všimli, keď nemáte sami akoby výtoky, tak možno ste si všimli, že vaše partnerky občas tak zakopnú elegantne gaťky pod postel. Tak viete prečo už teraz. A taky víte, můžete být v klidu a říct, lásko, nemusíš je zakopávat, výtok je ok. Ja to vím. Som vzdelaný, emancipovaný muž proste. Budete hneď viac sexy. Jo, my už to tak máme nastavený s partnerem po 11 letech. Už myslím si, že by i poznal, kdyby bylo něco s mým výtokem špatně. Teďka já si myslím, no. Zrovna při večeři s naším... Spíš by to cítil. Asi. Cítil by to, no, cítil. A to je taky téma, ale to možná později. Ale s kámošstvem jsme seděli u večeře a bavili jsme se o tom, že kvasinky. U večeře. Neviem, o čom sa vybavíte u večeře, ale u Zuzany sa bavia o kvasinkách, ano? O kvasinkách. A zjistila jsem, já jsem třeba kvasinky nikdy neměla, musím teda zaťukat, protože jsem zjistila, že to je strašně otravná věc, který se skoro nejde zbavit. A zase, tohle je úplně nefér, to mě hrozně nasralo, že muži jsou jenom přenašeči, ale nic se jim neděje s kvasinkama a jenom to roznášejí dál a ženy z toho potom mají takový ten tvar, zase tvarohovitej, ale tentokrát to není úplně dobrý tvaroh, ale je to tvaroh, který vlastně vytváří ten kvasinkový výtok. Pálí tě to a dokonce ti z toho teče krev. Svrbí tě to, jo, a jakoby pri sexe to pálí, že jo, bolí. A vrací se to jako třeba zánět močáku, že to máš vlastně furt dokola. A není na to nějaká jako zaručená léčba. Jako není to samozřejmě životu nějak nebezpečný, což ty pohlavně přenosné choroby, o kterých jsme se bavili, být můžou, když je neléčíte. Kvasinky s váma tak jako budou žít. Nedoporučuje se prej na to jíst niva a právě plesnivý sýry. Že ta plíseň prostě ty kvasinky... Kruh se uzavřel vlastně. Je to tak. A to jako já jsem byla taky vyděšená, protože právě jak mám ráda tu nivu, tak jsem byla... Si myslela, že si způsobíš kvasinky, hej? Až někdo by vytáhl ten tvaroh zarávkem a ty řekneš, sorry, já mám teď kvasinkovou infekci, takže... Já mám nivu a niva s tvarohom sa bije chuťovo, nebo... Poďme dál od týchto tvarohov a podobne. Keď už sme ale pri tých vulvách, tak vlastne nehovorí sa o tom, že trošku sme to načali, že ten orálny sex by sme tiež mali provozovať s kondomom. Na to máme tie ochutené kondómy, ak by sa niekto akoby pýtal, že na čo sú. A druhá vec, ktorú by sme mali provozovať, ak tú našu partnerku alebo človeka s vulvou nepoznáme, nevieme, kto to je, tak proste provozovať to s dentálnou blanou. A vy sa teraz pýtate, čo je dentálna blana a kde mám hľadať zubára na festivale. Takže nemusíte. Môžete si ju vytvoriť z kondómu. A dentálna blana slúži vlastne ako bariéra, ktorú pretiahnete cez vulvu, keď idete robiť orálny sex a proste lížete tú vulvu cez tú blanu. Je to proste bezpečné, pretože ako už sme si povedali, prenášajú sa infekcie aj pusou, aj orálom a všetkým. Takže ako iba takový tip, keď si prídete po kondom. Ale je to takové ťažké proste hľadať nožnice a predstrihávať akoby kondom na festivale. To jak to funguje, možná vysvětlit a jak vytvořit z toho kondomu tu dentální blánu? No ja by som si zobrala kľudne kondom, ale neviem, či sa nám to oplatí otvárať tu proste nejaký kondom. Nemáte někdo nůžky? Takže kondom sa pýtaš otvorený. Někdo tady má nůžky. Wow. Ty prďo. A vy ste zdravotníčka? Ne? Wow. Ale ta rychlost, prostě nůžky mám. Tak ak budete hľadať niekoho proste na dentálnu blanu, tak túto pani môžete osloviť proste. Nůžky. Po vystoupení tady stříháme dentální blány. Malinké na nožičku, jo, ale fungujou. Ježiš, děkujeme. Wow. Perfektní. No presne, aký to je švajčiarsky nožík? Švajčiarsky nožík, tak z toho si môžete vytiahnuť. Ja to teda, budeš to komentovať? Ano, tak Terezia má v ruce mini nožničky a kondom. A Terezia si roztáhne ten kondom, ne? Aha. Ne. Tak to musíš říkat ty, já ti to podržím. Kde to máš? Mikrofon, jo.
Cením, jak bude teraz proste zalepený od toho lubrikantu ten mikrofón. Dúfam, že už nikto nevystupuje po nás. Každopádne, neviem, či to bude fungovať, ale vy si musíte tú špičku odstrihnúť z toho kondómu, ten rezervoár, do ktorého akoby idú spermie. To by ste mali vedieť všetci, že tam idú spermie. A ta špička, když se natahuje kondom, tak se drží, aby tam nebyl vzduch, ale to určitě taky víme. Áno, ale ono to nejde pretrhnúť, takže možno švajčiarsky nožík úplne... Ale paní nám pomůže. Takže střiháme špičku, je to napínavý. A odstrihnete špičku a potom, keď sa vám podarí odstrihnúť tú špičku, tak môžete akoby prepchať prst cez ten kondóm, že jo? A následne... Strašne to klouže. To. Áno. A to je zase dobře někdy, jako. Ja to natáhnu. Môžete aj takto spolupracovať práve. Je to taká fun aktivita pred sexom. Snad sa dočkáme sexu. Tak, perfektné. A druhá vec, to ešte nie je všetko. Ešte potrebujeme druhý krok, keď už máte takto akoby pretrhnutý, vlastne znehodnotený ten kondóm, tak druhý krok je, že vy si ten kondóm, jak máte tú zrolovanú časť, prestrihnete tými nůžkami. A to neviem, či sa nám podarí, pretože to je akoby veľa gumy, ale je to taková challenge zase. Je to taková předehra celý. Možno si zlomíte tie nůžky. Ne? Oni sú švajčiarske, takže by možno sa nemali. Krásně, už pomalu střiháme. Kondom, zasekáva, je to tvrdohlavý kondom. To nepřekousnem, co? Nepřekousnem to, ne. Hlavně tenhle kondom už pak nepoužívat k normálnímu sexu, to už úplně není funkční. Skúsime to nožikom. Tak bacha, jen si neubližte, jo? Je to takové nebezpečné sexu, trošku. Ale tady... Jakoby predpokladám, že ľudia väčšinou... Ne? Ano, ne. Ne. Ale skoro. Skoro. To se omlouvám teda. Ne, v pohodě. Je potřeba naostřit, ano. Nabrousit nože. No to já taky ne, som ešte nepreřezávala takto kondom. Nepřeřezávala kondom. Je někdo, kdo už to dělal? Že si říkáte, jo, tak to je klasika, to je jednoduchý. Nejde to. Tak švajčiarske nožiky nedoporučujeme na prestrihávanie kondómu. Já si myslím, že ono asi... Yes! Pretrhli jsme. Perfektné. Perfektní. Ďakujeme za spoluprácu, perfektné. To dostalo hodně takový teleshoppingový vibe, to naše vystoupení. Tak jo. A následne, keď budete mať roztrhnutý ten kondom, tak toho rozbalíte, jo. Vytvoríte si z toho tu dentálnu blanu. Slyším, ty kráso. Je to epický, ano, ještě jste něco takového neviděli. Nemali by ste to akoby bežne robiť s kondomami, pretože vám nepomôžu takto. Ale pomôžu vám na vulvu, keď to tam takto priležíte, že jo. Tam si predstavíte tú vulvu. A cez to môžete lízať. Ukáž. No, úplne nebudem, pretože je to na YouTube. Ja zdravím YouTube. Aby nám to akoby nezablokovali. Ale proste takto si to tam dáte a môžete lízať s radosťou, bez obavy nad nejakými sexuálne prenosnými infekciami. Ďakujem. Ak by ste si mali odísť jednu informáciu z tohto vystúpenia, tak je to tahle. Já myslím, že nabídneš, kdo chce tady tu blánu, kterou jsme právě přestřihli. Můžete si ju zarámovat. Jako... Ale třeba někteří z vás možná nechtějí jenom jako lízání, ale chtějí i ten sex, tak pro vás jsme si přinesli nějaký kondomy a můžeme vymyslet systém podle toho, jako nějaký, dle kterého je rozdáme. Protože jich nemáme tolik, kolik vás tady je. Kto skôr príde, ten skôr melie? To je takový systém kapitalistický. Nedáme nějaký otázky. Aspoň pár. Dobré. Tak nějaký naučný? Nějaké naučné otázky, to my milujeme. Každopádně. Tak jak se jmenuje? Já můžu dát jednu? Pojď. Když tak vás poprosím, abyste zvedli ruce, když budete vědět odpověď, protože jinak to nedohledáme. Ale první otázka je, jak se jmenuje nezisková organizace, která tady na festivalu testuje lidi HIV. Ano, tamhle někdo v bílý... Yes, gratulujeme. Chcete king size? Tady ze síťovky. Hele, máme, rovnou řeknu, king size,
Potom máme růžový, ty jsou právě takový, jmenují se innocent, to znamená... Nevinné. Nevinné, tak to tady pro vás není. A další jsou černý, Black Hawk. To sú proste čierne kondomy. Mají černou barvu. A je to sranda celkom, akože. Ty růžový, innocent, jo? Jste si jistá? Dobře. Gratulujeme, perfektné. Tak pojď dát ještě nějakou otázku. Ďalšia otázka, keď už sme boli pri tom orálnom sexe, nie iba pri tej penetrácii. Koľko žien dosahuje orgazmus iba penetráciou? Hľadáme priemer. Penis ve vagíně, penetrace. Máme 12. Jo, no. Tuto prvý bol pán. 3%. Zajímavý typ. Zajímavý typ. Tam bol vzadu niekto. Tak to seš hodně. Ne? Tak tuto v druhej rade. 5%. Pan tady 10. 10%. A vepředu? 25. 25. Tamhle pan s ledvinkou? 30. 30. Dáme 30. Pojďte zatleskat, to je hezká. Byli ste všetci trošku niektorí bližšie ako iní. Každopádne je to cca priemerne 30%. Stačí XS. XS, tak. Já se vezmu černé, aspoň We love Humble King prostě. Humble King. No, napadlo mě k tomu něco, ale možná až později. Furt říkám, asi už nebude žádný později, ale chtěla jsem říct, že ještě upřesnit, že se vlastně dle studií uvádí 15 až 30% lidí, co mají vagínu, kterým stačí k vyvrcholení jenom zásuny a nepotřebují dráždění klitorisu zvenku. Což je vlastně docela málo na to, že většina z nás, nebo teda my, jsme očekávali, že do mě párkrát někdo zajde a já se okamžitě udělám, jak jsem to viděla v pornografii. A pak jsem Pretože zjistila... nás učia práve tie filmy, že jo, o sexe a tam niekto vlezie na toho človeka a on už má prostě orgasmus, že jo. A pak jsem zjistila, že vlastně bych musela být v těch, dejme tomu, šťastnějších 30% a já tam teda opravdu hodně nejsem. Hodně tam nejseš. Hodně tam nejsem. Já vlastně do sebe můžu pchát Cokoliv a prostě k orgazmu mě to nezavede, takže já jsem k těm 70%. Bacha na tie kvasinky potom, jo, keď tam budeš pchať cokoliv. Je to tak? Umyť, hlavne vydezinfikovať. Nie gelom na ruky, ale dezinfekciou špeciálnou na hračky zase, jo, takže. Je to tak. Tak co, dáme ještě další otázku? Dáme ešte ďalšiu, ale my máme tých kondomov asi 15. A keby sme tu mali dať 15 otázok, Ne. tak vy odídete a nás to nebude baviť. Dáme ještě jednu a potom to už necháme, kdo první přijde, první bere. Dobre. No a jaká bude ta poslední otázka? Poslední otázka. Ja vôbec neviem, či nás počúvate vy. Poznáte vôbec podcast Vyhoniť diabla? Jakože ste ho počuli? Wow, OK. Tak tím pádem můžu dát tu moji oblíbenou a to je. Terezia měla prvního kluka. Sex kluka, ale aj vzťah. Sex kluk. Sex kluk. Okay. A my mu v našich epizodách nějak přezdíváme. Říkáme mu nějakou přezdívku, aby jsme nemuseli říkat jeho pravý jméno. Pán s ledvinkou. Fico to není, díky. Tady byla paní v druhý řadě. Jo? Kuchář! Áno! Wow. King size. To sú tieto zlaté. Tak díky. Presne, nie je to hanba si vybrať king size kondomy. Přesně. I když jako my preferujeme, to byla právě ta věc, ke který jsem se chtěla dostat až k závěru a to je, že jsme se nedávno bavili o tom, že naší životní cestou jsme přišli na to, že vlastně preferujeme menší penisy. It is what it is. Ale vlastne akoby v pohode každá vagína si nájde svoj penis, keď chcete. A ak nechcete, aby si vaša vagína našla penis, tak si nájde nejakú vhodnú ďalšiu vagínu a prsty. Takže... Nebo hračku, že jo? A nebo hračku, nebo váš penis si nájde ďalší vhodný penis. No, jako ta Variace sú velká. nekonečné vlastne. No a my jsme chtěli uzavřít naší, skromně řeknu, zajímavou přednášku tím, že se pobavíme o tom, jaká praktika teda na festivalu podle nás, sexuální praktika, je nejbezpečnější a kterou my vám jako doporučujeme, než odejdete.
No. Tak která za tebe? Ja som si dávala otázku teda, hypotetickú. Čo je teda lepšie? Akoby keď ťa niekto, keby som sa mala rozhodnúť, že proste ťa niekto vylíže na festivale, alebo ťa vyprstí. Že proste, kde máš menšiu šancu dostať sexuálne prenosnú infekciu? Že do čoho by som šla? Já bych šla do toho, že... Můžu přidat možnost? No jasné. Já bych šla do toho, že já bych někoho vykouřila s kondomem. Nice. A nebo teda vlastně s dentální blánou. A taky si vrajím presne, že by som sa nechala vylizať s dentálnou blánou. To je akoby, to je bezpečné pre neho, pre mňa. Ideálne si ani nemusíme brať kontakty, keď vlastne to bude cez dentálnu blánu. Tak si vrajím, že v pohode asi. No, to je pravda, akoby s kondómom, orál asi najbezpečnejšie. Zároveň, keď máte proste akoby kondóm, máte v súkromie, viete, že sa dostanete do sprchy možno druhý deň, alebo ešte hodinu potom asi lepšie. A k záchodom, tak kľudne si proste dajte sex. Ale chceli sme vám iba povedať, že presne asi sa zoznámte s tým človekom, zoberte si kontakt a kľudne sa nebojte akoby druhý deň sa mu ešte ozvať, alebo jej ozvať s tým, že akoby hele si v pohode, pretože sa môže stať, že akoby ten človek bol možno opilý a vy neviete proste, či to bolo OK, všetko. Takže je fajn proste zčeknúť a nemusí to byť tak, že proste si hľadáte manžela na celý život, že to, že zčeknete človeka, neznamená, že idete mať hneď s ním 3 deti. To znamená iba, že ste dobrý človek a že sa proste staráte o ľudí, s ktorým ste mali sex. Takže... Laťka je vysoko, no. Tak to budeme, akože... To je naše doporučení, že teda sex mít můžete zodpovědně, samozřejmě se souhlasem, ideálně vědět, že ten člověk ten souhlas dát může, protože pokud je člověk za nějakou hranicí v požívání určitých látek, tak prostě už souhlas dát nemůže. I když by třeba takhle zakejval, tak se to nepočítá jako souhlas. Takže pokud jsou všechny tyhle kritéria naplněný, tak teda i ten sex jsme schopní doporučit s tou zodpovědností. Keby ste chceli certifikát po tejto prednáške, tak príďte do backstage. Tam, jo, můžu mít sex na Beats for Love. Ale tak pokud vím, tak dneska už festival končí. Jo. Takže poslední hodiny šance mít tady nějakou tu sexuální srandu. Je to tak, že jo? Ja neviem, jo, je to tak, že ste tu posledný deň dneska. Tak to je takové akoby trošku sentimentálne, že jo, my tiež už budeme dneska končiť, pretože sa nám nachýlil čas. Kondómy vám tu necháme voľne k rozobraťu, takže sa nehanbite si prísť. Samozrejme je tu väčšina king size a jeden ešte čierny, jeden rúžový a máme 2 knihy so sebou, keby ste chceli viac našich múdrostí si prečítať napríklad po ceste vlakom z Ostravy, tak určite môžete si to u nás zakúpiť a ešte tu zostaneme, keď budete chcieť proste si prísť po fotku, tie dávame zadarmo. Do Ostravy bereme vždycky jenom king size, takže moc děkujeme, že jste tady byli a užijte si zbytek festivalu. Čauky.